Manželský čtyřúhelník, tak to je hra, která se dostala z Prahy až sem do obce Bulhary. Hlediště v kulturním domě v Bulharech čekalo na zaplnění občany Bulhar, aby si užili komedii v podání Vladimíra Kratiny, Dany Homolové, Ivany Jirešové a Martina City. Pojďme se na to podívat. Tak jsem tady! No konečně! To jste to vzali přes kapčanku! Ježíši, zůj se, kam se cpeš, prosím tě! Kriste, pane, v 15 jsem snil, že budu horskej nosič. S úlevou konstatovat, že to byl fakt blbej sen. Váží to snad Tulu. Tulu! Ty jsi malá, malá. Co se děje? Je to taková špumprnágle o dvou manželských párech, který vyrazili do hor. A tam se dost zlikvidujou. No a je to takový jako ze života, jak já říkám, o lidech pro lidi. Můžete říct takovou nějakou hlavní zápletku, nebo co vás nejvíc na té hře baví? No hlavní zápletka je zmílená, jak bývá, že ano. Takže vždycky chlapi spolu někam vyrazí a holky si myslí, že se něco děje a ono se děje něco jiného a naopak. Jak to celé dopadne? Dopadne to dobře. To taky musí být vždycky, že? Hollywoodský happy end. Míru jsme stejně jenom na chvilku být Míru. V Bulharech jsme již zažili vinařské akce, akce oslav dne žen, matek, folklorní slavnosti, pěvecké sbory, brané dny a nyní poprvé Bulhary hostí i divadlo. Manželský čtyřúhelník, nebo vlastně to divadlo, už jsme sem chtěli dostat někdy před 2 lety, jenomže v době koronaviru nebylo povoleno se shromažďovat a tak dále, takže se to začalo, nebo dotáhle se to do toho finálního konce až letos vlastně. No. Je to první divadlo, které se uskuteční v obci Bulhary? Ano, je to první divadlo, doufám, že není poslední a že v tom budeme zdárně pokračovat. Jak vznikl nápad pozvat zde profesionální herce až z Prahy? A bylo to tehdy, když jsme byli na křtu našeho kamaráda ve Strakonicích, na křtu jeho knížky a křtěl mu to Vilém Udatný. Takže jsme se seznámili s Vilémem a Vilémovi, jak jsme vlastně ukazovali a říkali, co všechno máme v našem kulturním domě, jak ho máme zrenovovaný, tak ho napadlo, že bychom právě mohli uskutečnit divadelní představení. Bohužel, ale divadelní představení, ve kterém Vilém Udatný hraje, tak jsme nenašli termín, kdy on může, kdy my můžeme, takže teď se hraje jiné divadelní představení, ale do budoucna právě chceme sexem ke štěstí. Jak jsou na tom občané Bulhar s kulturním vyžitím, nebo mají zájem o takovýhle druh zážitků? A celkem mě překvapilo, že ano, že ten zájem teda z těch lidí byl a doufejme, že bude jenom stoupat. Uspořádat takovouhle kulturu na dědině není jen tak jednoduchá věc. Během příprav představení vznikly také nové náměty na úpravy kulturního domu. Jedná se o první profesionální divadelní představení v Bulharech. Na co jste narazili? Jaké překážky vás čekaly? Tak přestože máme náš kulturní dům zrenovovaný, tak jsme narazili na to, že opravdu nemáme zázemí pro účinkující. Chtěli bychom příští rok další představení, tak snad se nám to podaří spravit do té doby. Tak a Bulhary mají svou premiéru za sebou. Kromě nádherného kulturně divadelního vyžití poskytla akce také spoustu nových zkušeností, které jsou k nezaplacení.